Plujou labutě do novýho roku. Tu všichni spolu, malí a starý, mají svoje hejno a pasou se. Johanko, koukej, pasou se tady v proudu řeky, protože tady na konci jezera toho velkého, dívej se, jak je veliký, jak daleko se táhnou ty hory, jo, kole celý věnec hor kolem jezera je. Ale tady na konci potom to jezero vytejká a stává se tedy řekou, jo. Takhle teče pod most, jako v Praze teče Vltava, jo, tak tady teče Rýn pod mostem městě Kostnici, tamhle vidíš starý ještě věže, jo, opevnění, jo, tamhle vidíš starý kostel, no ale nám se líbí hlavně tady ta příroda, jo, koukej, jak tady plavou, tak já ti přeju do novýho roku, jo, aby si plavala statečně a silně a zdravě do všechno, do všeho do školy, jo, a všude tam, kde se naučíš něco novýho, aby ses potom podívala na všechny ty řeky, na všechny ty jezera, jo, a na všechny ty zajímavé věci na světě, jo. Ti přeju do novýho roku, Johanko, a kluci a holky, co máte rádi cestování a dobrodružství a zvířátka a tajemství, vám přeju taky všem, jo, a všem holkám a klukům, i velkým, který nezapomněli na tu krásu toho dobrodružství, to přeju taky. A budu vám podávat zprávy. A budu se těšit na tebe, Johanko, že tě brzo uvidím. Tak papá, ahoj.